na první části takového volného cyklu přednášek, které mají prezentovat vědu jako dobrodružství. Jsem velmi rád, že mezi námi můžu přivítat pana profesora Josefa Rosinu, děkana Fakulty biomedicínského inženýrství Českého vysokého učení technického, které sídlí tady v Kladně s přednáškou Záření a lidské zdraví. Ještě než vám, pane profesore, předám slovo, tak bych rád něco řekl o tom projektu Science Café jako takovém. Science Café vzniklo vlastně už v roce 2008 a probíhá od té doby v Praze. V současné době ještě asi v 10 dalších českých městech. A ten model je vždycky stejný, vždycky nejdříve host má nějakých 40 až 45 minut úvodního slova a potom následuje volná debata, kdy se můžete zeptat opravdu úplně na cokoliv, co vás v tom tématu zajímá. Během průběhu toho večera jsme domluveni s obsluhou, že nebudou podávány teplé nápoje, protože ten automat hrozně hlučí a neslyšeli bychom se. Nicméně, pokud si budete chtít objednat cokoliv jiného, tak můžete, obsluha snad se tady vymotá mezi těma židlema nějakým způsobem a snad si budete moci něco objednat. Jinak jsem ještě chtěl říct, že na stole máte lístečky a tužky, kam můžete vyplnit odpovědi na několik stručných otázek, bychom totiž velmi rádi věděli, co by vás jako téma zajímalo. Pro nějaká budoucí Science Café pochopitelně naše možnosti nejsou neomezené, ale pokusili bychom se sehnat hosty nebo hosta, který by k tomu tématu uměl něco říct. Takže tam nám můžete pomoct s dramaturgickým plánem, můžete nám pomoct s nějakými organizačními věcmi a tak podobně. Jinak tamhle na baru potom je kasička, taková dozička na dobrovolné vstupné a tamhle na baru je položená kronika, kam kdyby vám nestačily tadyhle ty maličké lístečky, tak nám můžete třeba něco napsat nebo nakreslit nebo cokoliv, to už nechám na vás. A teď už bych předal slovo panu profesorovi a jeho přednášce záření a lidské zdraví. Děkuji vám za pozvání. Tak jako pro toto kafe je to i pro mě premiéra, já jsem před takovým publikem nevystupoval. Budu se snažit vám ukázat, jak záření na jedné straně může pomáhat a na druhé straně může škodit. Mé vzdělání je lékařské, jak vidíte, a moje profesionální kariéra začala na Centru hygieny záření na Státním zdravotnickém ústavu v Praze. Poté v roce 1987 jsem odešel na lékařskou fakultu, na katedru lékařské biofyziky, kde jsem dělal vedoucího katedry. V roce 2008 jsem se stal děkanem té fakulty a té budovy, které dobře znáte. Je to budova, kterou nám město Kladno laskavě darovalo. A v současné době do těchto přijímacích pohovorech, abyste věděli, v Kladně na fakultě biomedicínského inženýrství bude studovat víc než 1800 studentů. Takže za 7 let se nám podařilo dobít se velmi zajímavých výstupů. Poprosím, o čem se dneska budeme bavit? Dneska se budeme bavit o pojmu, kterému říkáme elektromagnetické vlnění. To, co vidíte na tom obrázku, jsou jednotlivé vlny. Vidíte, že se liší v jedné jediné věci, a to je velikost té vlny. Přičemž platí, a tady to je vidět, že čím je vlna menší, tím energie takové vlny je větší. Naopak, čím je vlna větší, tak její energie je menší. Z toho vyplývá, že největší poškození organismu mají ty vlny, které jsou velice malé, protože mají největší energii. A tabulka dole ukazuje, že nejmenší vlny má záření gamma. Když si vzpomenete na Černobyl, Hirošimu, Nagasaki, ty největší problémy způsobovaly právě vlny gamma. Za nimi následuje rentgenové záření, pak ultrafialové záření, viditelné světlo, infračervené záření
Mikrovlny, to je to, co máme v mikrovlnkách, a rádiové a televizní frekvence. Některé vlny jsme schopni svými receptory vnímat, některé vlny nevnímáme. Všimněte si, že ionizující záření svými smysly nejsme schopni vnímat. Já jeden zářič mám ve své tašce a vám to ukážu a vidíte, nikdo ten zářič nevnímá, protože vůči ionizujícímu záření receptory nemá. Zkusme si říct, vůči kterým zářením máme receptory. Vnímáme teplo? Vnímáme. A teplo je infračervené záření, tak vidíte. V kůži máme receptory, které teplo vnímají a říkají, je nám teplo, nebo je nám chlad. Vnímáme i světlo. Máme na sítnici oka, když známe čítky a tyčinky, kterými vnímáme světlo. Kdybychom vnímali i ionizující záření, bylo by to dobré, ale ionizující záření nevnímáme. Pojďme prosím dál. A teď. Tento graf ukazuje na pojem stochastické účinky. Stochastika v překladu znamená pravděpodobnost. A pravděpodobnost znamená, že když náš cokoliv ozáří, Hirošima, Černobyl nebo klasický rentgen do nemocnici, dostáváme určitou dávku toho ionizujícího záření. Čím větší je dávka ionizujícího záření, to je ta osa Xová, tím větší je pravděpodobnost, že to záření poškodí organismus. A vidíte, tam je napsáno, že jenom pouze, když je nulová dávka záření, to záření nemůže poškodit organismus. Ale pokud jedinkrát v životě půjdete do nemocnice a udělají vám rentgenové vyšetření, nebo půjdete na kliniku nukleární medicíny a udělají vyšetření pomocí zářičů gamma, už dostáváte dávku záření, která je větší než nula a vaše pravděpodobnost, že to záření poškodí organismus, se zvětšuje. Čím větší dávka, tím je větší pravděpodobnost. A co může to záření udělat? Pouze dvě věci. První je, že vyvolá somatické onemocnění. Soma v překladě z latinčiny znamená tělo. To znamená účinky na tělo. Víte, buňka dostane zásah té vlny. Ta energie, kterou ta vlna nese, a řekli jsme si, že malá vlnová délka rovná se velká energie, ta energie předána té buňce a ta buňka má pouze 3 možnosti, jak se s tím vyrovnat. První možnost je, že ta buňka umře. Říkáme tomu vědecky apoptóza. Sama buňka pochopí, že je tak poškozena, že nemá smysl, aby žila dál, naprogramuje se a umře. To je dobrá zpráva, protože my máme těch buněk miliardy. Takže když 100 000 umře v důsledku setkání té vlny s tou buňkou, nic se neděje. Druhá zpráva, která taky je dobrá, je, že ty buňky mají velkou schopnost reparace. A oni to poškození zreparují, když to říká medikum, tak to vysvětlí, když do vás někdo narazí a jen mírně vám poškodí nárazník, tak ten nárazník vymění a ta buňka se na druhý den bude chovat jako nové auto. Funguje naprosto, jako kdyby nebyla poškozená. A ta špatná zpráva je, že ta buňka se začne nádorově transformovat a výsledkem té interakce té elektromagnetické vlny s tou buňkou je vznik nádorových onemocnění. To, co před sebou vidíte, je nádor prsní žlázy žen. Vybral jsem ho záměrně, to je nejčastější nádorové onemocnění žen. Každá 9. žena, která v České republice chodí po ulici, je po operaci nádoru prsní žlázy. Světová zdravotnická organizace říká, že každý třetí občan České republiky se ve svém životě setká s nádorem. A každý 4. občan na nádor umře. Mám jedinou dobrou zprávu, že vás dneska nebudu rozpočítat. Ale jinak je to velmi vypadá.
Může se ale stát, že to záření nepoškodí buňku, která by se začala nádorově měnit, ale to záření poškodí buď to vajíčko muže, nebo spermie u mužů. A výsledkem toho je, že se poškodí chromozomy, pak se vám narodí dítě, které je mentálně nebo fyzicky poškozené. Takže chci říct, že když učíme lékaře, tak jim vždy zdůrazňuje, že musí vážit přínos nebo riziko. Pokud přínos, který vyplývá z vyšetření pomocí té elektromagnetické vlny, je větší, než je riziko poškození toho organismu, ano, ať ten člověk nějakou dávku záření dostane. Ale pokud je to riziko větší než přínos, nemají takového pacienta vyšetřovat pomocí ionizujícího záření. Víte, několikrát v životě se mi stalo, že jsem si ukopnul malíček na noze. Ráno vstanu, hledám papuče, kopnu do nožičky u postele. Pravděpodobně jsem si zlomil malíček. Malíček prase, noha oteče a já teď říkám, no co, půjdu za svým kamarádem na ortopedii a řekneme, co s tím mám dělat. Takže vem velkoplast, přilepím si malíček těm ostatním prstům, jdu na ortopedii a Valer, kamarád, říká, Josefe, to bude asi zlomek. Uděláme rentgen. Udělá rentgen a řekne, ano, je to zlomek. A říkám, co s tím budeme dělat? A on řekl, tu máš náplast, přilep si to. A za týden se to sroste, tak ústka je velmi slabá. Vidíte, že přínos byl nula. Ale já jsem dostal dávku, která byla větší než je nulová dávka. I když riziko je malé, že ta dávka vyvolá poškození, tak tam je. Tím chci naznačit i to, že pokud žena půjde na mamografické vyšetření, tak se může stát, že tam přijde s prsní žlázou, která je naprosto zdravá. Ale ta elektromagnetická vlna poškodí některou z těch buněk prsní žlázy a může vyvolat vznik nádoru prsní žlázy. Přínos a riziko. Prosím dál. Kromě toho, ale existuje ještě jiný princip, kterým to ionizující záření působí. Pokud vy dostanete velké dávky záření, tak existuje pojem deterministické účinky. Vidíte, že na rozdíl od stochastických účinků, to jsem nakreslil tou světlou čarou, ty deterministické účinky potřebují určitý práv. Oni se vám neprojeví, pokud ten člověk dostane malou dávku. Protože to jsou účinky, které se projevují okamžitě. Nádor se okamžitě neprojeví. Když například, budeme o tom ještě mluvit, se budete nevhodně opalovat, tak nádor kůže, ten maligní melanom, má dobu od momentu, kdy se buňka nádorově mění, do momentu, kdy se klinický projev tím melanomem na kůži, až 20 let. Nádory prsní žlázy kolem 8 let, plíce 6 let. Vidíte, že tam plynou roky, až 10 let, leukemie 20 let, až 10 let. Ale pokud najednou dostanete velkou dávku, tak dochází k takové nemoci, které říkáme nemoc z ozáření. Za normálních okolností nikdo nemůže dostat tak velkou dávku, která by tuto nemoc ozáření vyvolala, protože ta dávka, kterou musí dostat od té červené čáry, už je dostatečně velká. S touto nemocí jsme se poprvé v historii setkali 6. srpna v roce 1945, kdy Američané schodili nejdříve 6. na Hirošimu a 9. na Nagasaki. Protože tam ty dávky byly tak extrémní, že tohle je pohled na Japonce, který 6 hodin poté, co byla tato fotka udělána, umřel. Když si představíte, že za 24 hodin umřelo 71 000 lidí, jen proto, že dostali tak velké dávky, které nebyly slučitelné se životem. Víte, já to zase těm medikům říkám tak, když si vezmete spoustu alkoholu a vypijete ho na jednu, tak ta intoxikace organismu je taky taková, že můžete umřít. Takže když najednou dostanete velkou dávku záření, projevuje se nemocí do záření.
za chvilku ukážeme Černobyl, ano, to je evidentní případ, když ty lidi jsou v kontaktu s velkými zdroji záření, tak dostanou tak velké dávky, že výsledkem je pak vidíte to, co vidíte, to znamená nekróza palců, končetin nebo nemoc ozáření. A to, co vidíte tady, podívejte se, co vyvolává ty velké dávky. Sterilita, dočasná nebo trvalá sterilita, to jsou ty velikosti dávek. Nebudeme ty čísla rozebírat, protože to je zbytečné, ale vidíte, že když došlo toho 26. dubna v roce 1986 k té černobylské tragédii, tak některé ženy přestaly menstruovat a několik 3-4 roky nemenstruovaly. Důvod byl v tom, že dostali tak velké dávky záření, že se jim neprodukovaly ty vajíčka v ováriích, ano, protože obdržali velké dávky. Vidíte, že spermie se u těch lidí, životaschopné spermie, netvořily, protože ty mužské varlata dostali tak velké dávky záření, že nebyli schopni se ty spermie tvořit. Nebo vidíte, že kůže nekrozovala, ano, nebo vidíte, že došlo k zákalu čočky, ano. To se při normálním vyšetření rentgenovém ty vlny nemají tak velkou dávku, aby tohle to způsobilo. A teď, už jsme se bavili o tom, že všechno záleží na vlně. Já si mi tam schválně nazval, vidíte, že to gamma záření má vlny menší, takže je nebezpečnější než to rentgenové záření. A je tam ještě jeden velký rozdíl. Ten rozdíl je v tom, kde vzniká to záření. Pokud rentgenové záření vzniká v atomových jádrech, to je tohleto, tady ho máte, gamma záření, a vidíte, že je to vlna, tak to rentgenové záření už nevzniká v jádrech atomů, ale vzniká v elektronových obalech atomů, v zařízení, kterému říkáme rentgenka, podle pana Rentgena, který v listopadu v roce 1895 toto záření objevil. To znamená, že to gamma záření je to stejná elektromagnetická vlna jako záření rentgenové, jenom je menší, má větší energii a vzniká v jádrech. Ale to rentgenové záření vzniká v obale. Obě se pohybují stejnou rychlostí. A my studenti víme, že každá elektromagnetická vlna se pohybuje tou největší rychlostí, která je v přírodě dosažitelná, a to je 300 000 kilometrů za sekundu. Tak si představte, jakou obrovskou rychlostí ty vlny od toho zdroje letí. Proto například, když se koukáme na tu televizi a jsou olympijské hry na druhém kontinentě, tak ten obraz je u nás velmi rychle, protože ta vlna letí velkou rychlostí. Jo? Poprosím další obrázek. Teď se budeme věnovat tomu, kde záření gamma může pomáhat. Tak na jedné straně jsme si řekli, že škodí, na druhé straně jsme si řekli, že pomáhá. Jak pomáhá? Už jsme se bavili o tom, že velmi častým nádorem u žen je nádor prsní žlázy. U chlapů logicky je to nádor prostaty a oba tyto nádory, pokud nejsou diagnostikovány včas, tak metastazují. Co to znamená včas? Včas znamená do doby, dokud nemetastazují. Jenomže, víte, objevit nádor na prsní žláze je velmi obtížné, protože pokud má nádor velikost půl centimetru, malá kostička, ano, tak v takovém nádoru je 1 000 000 nádorových buněk. A pravděpodobnost, že už v té době, kdyby to ten mamolog nahmatal, nebo na tom mamografu by se to objevilo, už máte metastázy někde v organismu kolem 10%. Většina mamologů nahmatá nádory velikosti 1x1x1 cm. Tam už je 1 miliarda nádorových buněk a pravděpodobnost, že v té době už metastázy jsou, je kolem 30%. Takže každá žena a každý chlap v České republice, pokud se u nich objeví nádor,
tak my musíme sledovat v čase, jestli se neobjaví metastázy. Víte, medicína velmi dobře léčí primární nádor. Udělat ablaci prsní žlázy, operaci prostaty, operaci štítné žlázy, operaci ledviny. Není takový problém medicínský. Problém, za chvilku to uvidíte na snímcích, je léčit metastázy. Protože to jsou desítky metastáz, například v kostech, a my vám nemůžeme vzít 5 obratlů, 10 žebel, kus kosti odsud, kus kosti odsud. To nejde. Takže úkolem té diagnostiky pomocí zářičů gamma, těch vln, je objevit ty nádory včas. Jak se to dělá? Vezmeme si ten zářič gamma, který je vhodný, a aplikujeme ho na tom prvním snímku do organismu toho pacienta. To znamená, intravenózně pomocí krve se ten zářič dostává do organismu. V tom organismu se ten zářič dostává zejména do těch tkání, které jsou nádorové, protože ten pohyb toho zářiče se řídí takzvanou metabolickou aktivitou. Čím ta tkáň je víc aktivní, více dělí, tak tím lépe to záření do té tkáně je. No a my víme, že nádory se rychle dělí, jsou velmi metabolicky aktivní, tak pak se do těch tkání, které jsou metabolicky aktivní, to záření dostane. My to záření snímáme takovouhle speciální aparaturou, kterou tady vidíte. No a výsledkem je zobrazování, tedy shodou okolností, toto jsou ledviny, a protože to záření musí někudy z toho organismu utéct, tak co myslíte, co je ten čoklíček? Močový měchýř. A ten pacient to vyčůrá za chviličku a není zdrojem záření. Prosím dál. Tohleto, vidíte, je pak skutečný výsledek. Podívejte se na ten první výsledek. Toto je normální scintigrafický nález. Tady taky vidíte místa vyšší akumulace té radioaktivní látky, toho gamma záření, těch vln, ale proč to tak je? Protože ty klouby jsou nejvíc zatěžovány a proto tam ta radioaktivita je nejvíc. A tady se podívejte. Takhle vypadá pacient, u kterého byl diagnostikován karcinom prostaty pozdě. Takhle vypadá pacient, u kterého byl diagnostikován karcinom ledviny pozdě. A takhle vypadá žena, u které byl diagnostikován karcinom prsní žlázy pozdě. Po určité době, on jednou za rok, chodí na kliniku nukleární medicíny, kde se pracoval 10 let. A ti lékaři na té klinice dostávají takéto snímky. Podívejte se, kde jsou ty nádory. Podívejte se na toto, na toto. Podívejte se v těch žebrech, kolik toho máme. Podívejte se na lopatky, podívejte se na obratle. Vidíte, že ten rozsah toho metastatického postižení je obrovský. V tento moment jediné, co my umíme, toto už se nedá operovat. Jediné, co umíme, je zahájit tzv. Chemoterapii, to znamená intravenózně aplikovat chemické toxické látky, které se vychytávají v těch ložiscích, ničí ty ložiska, ale bohužel zatím neumíme udělat takovou chemoterapii, která by byla absolutně selektivní pouze na ty nádorové buňky a neničila by zdravé buňky. Ona bohužel ničí zdravé buňky a vzpomeňte si, co se stává po té chemoterapii, asi to slyšeli, vypadávají vlasy. Ty lidi zvracejí, hubnou, někdy jim nemůžeme dávat tu chemoterapii tak často, jako chceme, jen proto, že před tou chemoterapií jdou na odběr krve a zjistí se, že mají tak malý počet červených krvinek nebo bílých krvinek, že kdyby jsme jim podali tu chemoterapii, tak bychom je vlastně zabili a v ten moment je velký problém, jak pokračovat s tou léčbou. A pak tento stav jistě v určitý moment přivádí k tomu, že nejsme schopni toho člověka zachránit a ten člověk umírá. Poprosím dále. Vidíte, to, co vidíte na tom obrázku nahoře, je umístění štítné žlázy. A to, co vidíte dole, jsou 3 obrázky, jak ten lékař pak vidí tu štítnou žlázu. Ten obrázek, který je na pravé straně, to je normální nález štítné žlázy.
podívejte se, v tom středním obrázku vy vidíte, že jeden ten lalok z těch dvou laloků vůbec není zobrazen, protože my jsme se bavili o tom, že pokud my aplikujeme do organismu ty vlny, tak oni se rozdělují v té tkáni, kterou chceme zobrazit, podle metabolismu. A když je tam nulový metabolismus, ten lalok je nefunkční, tak ho prostě nezobrazíme, protože nemá žádnou metabolickou aktivitu. Naopak, podívejte se na ten obrovský nález. Tady to je takzvaná struma a pokud někdo z vás se s tím někdy setkal, tak k nám přicházejí ty pacienti a říkají, pane doktore, mně se hůř kolíká. Nebo když si zapnu knoflíček, tak cítím tak. Proč? No jemu roste ta štítná žláza, vidíte, jak je veliká, a vtedy nastává ten problém, který my pomocí takového jednoduchého vyšetření, kde znovu aplikujeme do žíly tu radioaktivní látku, ta radioaktivní látka se vychytává, my popisujeme ten nález, který vidíme. To, co vidíte na té straně nahoře, to je, co myslíte, co to je za orgán? Jsou dva, ne, plíce jsou tady. Ano, je to párový orgán ledviny a když vidíte, tak vidíte, že na té pravé ledvině kousek chybí, pravděpodobně je tam cysta. Cysta je něco, když si představíte jako nějaký nádor naplněný nějakou tekutinou. Tam je nulová metabolická aktivita a proto tam nic se nezobrazuje. To, co vidíte tady, to je normální nález plíc. Když vidíte tuhle tu šikminu, to je proto, že ten lalok je zakryt srdcem, proto se tam nezobrazuje. A to, co vidíte na těch dvou snímcích, to jsou scintigrafické snímky myokardu, to znamená srdečního svalu. To všechno zkoumá v diagnostike záření gamma. Pojďme dál, prosím. A teď se dostáváme na léčbu. Tak my jsme si říkali, že záření nám nejen škodí, ale i pomáhá. Vidíte, v diagnostice jsme si už řekli, vlny záření gamma se inkorporují do tkání podle toho, jaká je metabolická aktivita té tkáně. A teď to, co vidíte tady, je takzvaný Laxellův gamma nůž. Pokud máme nádor na mozku, tak abych já zabil ten nádor, musím do něj dostat 100% dávky. Když dostanu 90% dávky, zabijí pouze 90% nádoru. 80% pouze 80%. Jenomže, když já mám někde do nějakého útvaru, do jeho hloubky dostat 100%, tak to záření má takovou špatnou vlastnost, že vlastně jeho množství klesá ze vzdáleností. To znamená, že pokud já mám někde v hloubce 4 cm nádor na mozku, tak každý centimetr před těmi 4 cm dostala dávku větší než 100%. Ale dávku větší než 100% mi neunese ani zdravá tkáň. Zabil bych zdravou tkáň. Víte, jednou mě pozvali naši kolegové z neurologie a říkali mi, že mají velký problém, že když podají lidem, kteří mají stejně uložený nádor, stejnou dávku, tak se ukazuje, že u některých popálili zdravý mozek tím zářením tam a u některých nepopálili. Tak jsme šli do pitevny, vzali jsme si asi 100 lebek a změrili jsme tloušťku kostí. Ukázalo se, že tloušťka kosti se pohybuje od 0,5 cm